Vývojářů je výrazem odhodlání plnit úkoly výstavby socialistické vlasti a spolehlivého zabezpečení klidu a míru. Ochrana československých státních hranic je věcí všeho lidu. Do své velké rodiny přijali staří hraničáři na Domažlické radnici další mladou dvojici. Okamžiky, na které se nezapomíná po celý život. Ani na slova básníka hraničářů, který věnoval své verše novým strážcům hranic. Léta už vstávám s pohraničními hlídkami ke zrodu svítání. Pospíchám hraničářskou cestou vyšlapanou chody. Všerubským průsmykem přes šumavské vrchy, kde dnes již nové stráže stojí. A pospíchám jihočeskou krajinou. Pospíchám Gránickým údolím, co Znojemská přehrada napojila čerstvými brázdami kombajnů podlužáckého chleba. Pospíchám k soutoku Dies Moravou. Pospíchám na východ pohraničními vodami pod majestátní Děví. Pospíchám s vámi se všemi, co stráží a ochraňují mír. Kolik lidských osudů bylo a je spojeno s tímto prostým slovem? Jedním z těch, kteří na státních hranicích opravdu prožili dlouhá léta, je Jiří Vrzal, dnes už plukovník pohraniční stráže ve výslužbě. Na československé státní hranice jsem přišel poprvé před 42 lety jako střelec pohotovostního pluku 1 MB, konkrétně 5. roty.
Předtím jsem pracoval v ČKD ve Vysočanech, ve staré ocelárně jako slevač, odkud jsem byl vyslán odsloužit si 2 roky základní služby a nějak se to protáhlo na 42 let dnešnímu dní. Pak šla léta služby, různé útvary, prakticky od hraničního mezníku, od samopalu, přes banderovce Únor až po funkci velitele brigády. Jednoho podzimního dne jsem obdržel telegram, dostavte se in do Bystřice na poradu velitelů. A hlásil jsem se tam tehdejšímu náčelníkovi štábu velitelství pohraniční stráže, soudrovi generálovi Šmoldasovi, kterého jsme si všichni nesmírně vážili pro jeho náročnost, přístup k lidem a všechny ty vlastnosti, které správný velitel má mít. Zavedl mě ke stolu, kde byla rozložena mapa s dislokací tehdejší poběžovické brigády. Tadyhle máš 15 až 20 kg materiálu, to znamená mapy, různá dokumentace, písemnosti. Vzpomínám si na jednu příhodu, která se mi tehdy stala, když jsem přijel na rotu. Bylo to prakticky staré polozbořené stavení, kolem kterého se kopaly ještě další základy. Mrzlo už, soudruh Zahradník jako velitel nejenom, že tam velel, ale kopal z pohraničníky. Vylezl z té vody z toho základu, kolem holinek měl takový ten škrloup namrzlý, podal hlášení. No, hlad byl tehdy veliký, nebylo kde co koupit, tak mu říkám, Franto, prosím tě, nemáš tady něco kus k jídlu. A on se na mě otočí a říká, tamhle u toho smrku, tam je marmeláda a chleba, tak si vem tu sekerku a kusy usekni. Vzpomínky. Někdo řekl, že vzpomínkami se rychleji stárne, ale jak nevzpomínat na mládí? A proč se mezi ty mladé nevracet, tak jak to dělá Jiří Vrzal? Rád jim vypráví o svém mládí, o životě generace, která si po válce právě tady na hranicích ještě dlouho nepřipadala jako v míru. Připomíná jim i to, že se po těžké službě nevraceli do takového pohodlí a třeba jenom tepla, jaké mají oni dnes. Od východu na západ, od severu k jihu, není snad se žádným krajem naší republiky tak vžitá představa o hranicích jako se Šumavou. Právě proto tady najdeme pečlivě udržovaný historický mezník, který by mohl vyprávět o pokusech jej vyvrátit. Československo nezabírá sice svou rozlohou mnoho poledníků a rovnoběžek, ale snad kromě moře a džungle má docela pestré přírodní podmínky právě v pohraničí. Chlapci z této hlídky si budou pamatovat, že jižní Morava nejsou jen široširé prosluněné roviny. Kolik generací už se vystřídalo v řadách strážců našich hranic, od dávných chodů až po dnešní pohraniční stráž? Čím to je, že je naše země vždycky potřebovala? Odpověď bychom našli v historii a lidem této země nebylo dobře, když stráže museli její hranice opustit. Poučeni neblahými zkušenostmi z minulosti, zakotvili jsme zákonem, že ochrana státních hranic je povinností každého občana republiky. Lidem, kteří žijí na hranicích, to není třeba připomínat a pohraničníci se bez spolupráce s nimi neobejdou.
Mráz nebo vedro, déšť nebo sníh, noc či den, po celých státních hranicích Československa poznávají jejich strážci své úseky během dlouhých hodin služby, tak, jak je poznávali celé generace před nimi. Ne, aby se nebáli, ale jako věrné a nepostradatelné pomocníky mají pohraničníci psy. Na jejich výcvik je radost se dívat a člověka napadne, kdyby nás takhle poslouchali vlastní děti. Říká se, že pes je nejlepší přítel člověka. Jak se jmenoval váš nejlepší přítel? Jmenoval se Brek. A kdy jste se s ním poprvé prošel po státní hranici? To bylo v roce 1952. Vzpomenete si na nějaký zážitek? Ano, vzpomenu, a to, když mi zachránil život. Bylo to ve spolupráci s příslušníky SNB, kde jsme pronásledovali dva nebezpeční zločince, kteří se skrývali v určitém prostoru na Břeclavsku. Pro zjištění, že v tomto prostoru se nacházejí, jsem vyslal psa, Breka, na průzkum terénu a když zjistili jsme oba dva, že tito lidé se tam neskrývají v tom bunkru, který měli být, tak jsem odešel asi tak 500 metrů od tohoto stanoviště a začal jsem prostě prohledávat stopy. Brek se najednou prostě našponoval a před sebou asi tak 20 metrů jsem viděl tyto dva chlapy. Pochopitelně jsem nevěděl, že jsou to oni. Stavěl jsem je a oni místo toho prostě, aby se zastavili, tak po mně začali střílet z pistole. Já jsem zalehl, Brek zalehnul vedle mě. Asi jsem dělal mrtvýho, že jsem jí to dostal a oni to prostě tak asi brali, počítali s tím, tak se dali na útěk. Já jsem je pronásledoval a v jednom okamžiku, kdy se mi ztratili za obzoru, jsem vyslal za nima Breka. Všem dopadlo to tak, že když Brek se zakousl tomu jednou do ruky, druhý přiskočil a střelil ho do krku, kde mu mezi lopatkama střela vyšla. Dále jsme pokračoval v tom pronásledování a došlo k takové situaci, když jsem se k ním přiblížil na takových 20 metrů a představte si, i Brek, přestože byl zraněný, v jednom okamžiku, kdy na mě mířil tento narušitel jeden zbraň, vyrazil mi od nohy, aniž bych mu byl dal povel, skočil po něm a tu pistoli mu vytrh z ruky ven. Tím prakticky celá akce skončila a narušitelé byli zlikvidováni. Tehdejší staršina Jaroslav Kuchař byl prezidentem republiky vyznamenán za statečnost. Brek se ze svého zranění, jak se říká, vylízal a obklopen všemožnou péčí žil ještě několik let. Člověk a pes. O vztazích mezi nimi by mohli pohraničníci vyprávět celé romány a také o smutném loučení, byť i jen po dvouletém přátelství.
Mnohé se na státních hranicích změnilo od doby, na kterou vzpomínají pamětníci. Jen obsah samotného pojmu hranice zůstal. Je pryč doba králů Šumavy. Ano, bylo jich víc převaděčů a pašeráků než ten jeden, jehož konec ve svém téměř reportážním románu popsal spisovatel Rudolf Kalčík. A ještě něco se nezměnilo. Klid, který může klamat.